Jmenuji se Vojta Urbančík a již třetím rokem jsem týmový manažer ve společnosti Bieler. Na technické fakultě jsem absolvoval studijní obor obchod a podnikání s technikou. Chtěl jsem mít základ ve více směrech, ale technika byl základ a ekonomika v dnešní době je nepostradatelná. Obor obchod a podnikání s technikou jsem se rozhodl studovat z důvodu, že jsem chtěl mít primárně technický základ, ale zároveň i ekonomické vzdělání a OPT byla jednoznačně dobrá volba. Studium na ČZU mi dala určitě hromadu zážitků, ale primárně základ ve více směrech a v neposlední řadě i zemědělství, což jsem úplně neočekával, ale ukázalo se to jako velmi užitečné. Nejhezčí vzpomínka na univerzitu je jednoznačně ovládnutí hokejové bitvy v roce 2013 v lenním hokeji. Ve finále jsme porazili Univerzitu Karlovu přes nájezdy 3-2. Při studiu jsem využil možnosti jet na zahraniční stáž a strávil jsem rok ve Finsku a po návratu ze stáže jsem se začal aktivně koukat po mezinárodních firmách kvůli angličtině a po absolvování jsem nastoupil do Bielera. Když mě přijímali, tak se mě zeptali, jestli něco nevím o minerálské technologii. Tak jsem jim to řekl. V posledním ročníku obchodu a podnikání s technikou jsme měli minerálskou technologii a bylo hotovo. Firma Bieler je špičkou v potravinářském průmyslu a mimo jiné jsme specialisté na minerálskou technologii a zrovna teď v jednom míně stojíme. Můj tým je zaměřený na modernizaci stávajícího provozu nebo na navýšení kapacity. Může se stát, že některá z mašin má poruchu a my zajistíme realizaci náhrady. A doufám, že se někdy potkáme.